Povíme si o té češtině, jak ji správně nainstalovat. Já si tady přepnu z nejnovější aktivity na nové příspěvky, abych ji co nejrychleji našel, protože jsem dával nový odkaz na češtinu poměrně nedávno. Tak, tady máme čeština pro konzolisty a tady nová čeština pro F4. Je to odkaz na facebookovou stránku datelské skupiny, která dělala překlady pro Fallout. Nicméně skočíme si přímo na překlady GitHub. A tady můžu použít mini instalátor, který já nepoužívám, protože mě vždycky zklamal, a stáhnu si klasicky zip balíček. Já ho teď stahovat už nebudu, protože jak vidíte, tak já už ho tady mám. I když ona je 1.2.1, tak já stáhnu novou. Tak, stáhnu si novou češtinu. Mám to hotovo. Otevří ve složce. Tady si můžu zavřít okno internetu. A půjdu instalovat. Než začnu instalovat, tak strašně důležitá poznámka. Program na rozzipování souborů v žádném případě nepoužívat 7 zip stažený z Microsoftových stránek. Problém 7 zipů je, že blokuje některé typy souborů, které jsou při rozzipování programů třetích stran. A bohužel u češtiny to dělá problém, ale dělá to problém i u modů. Takže nepoužívat v žádném případě 7 zip, ale používat klasický zipper, to znamená, zadám zip, download, 7 zip nechceme a stáhneme si WinRAR. Používejte WinRAR, který je asi nejlepší, tady je WinRAR 7.1 česká verze. Můžete si stáhnout i originál WinRAR. Nevýhoda WinRARu je, že tadyhle máte originál WinRAR, že on vám bude vnucovat, abyste si neustále koupili placenou verzi, takže vám k tomu bude vyskakovat okno, což za chvilku uvidíte. Používejte WinRAR, ten vám rozbalí soubory se vším, co do nich patří. 7 zip. Odinstalujte, je to neskutečná srágora, která bohužel dělá problémy. Tak teď ty samotné instalaci. Fallout čeština 1.2.1. Mám, vidím, že tady mám několik souborů a tady mi vyskočilo na okno, že si mám zakoupit online. Nechci. Nastavení konfigurace, to je Fallout 4 Custom INI. Když tam nechám chvilku vyset myš, tak to tam vidím, že to tam mám. A právě, že ten 7-zip, tenhle ten soubor ne, sice rozbalí, ale nezapíše ho na disk. Já tohle celý dám extrahovat do a najdu si místo, kde mám uložený Fallout 4. Tedy program files 86, Steam apps, common, Fallout 4 a data. Jenom je označím, nemusím je otvírat a dám OK. Já už tam nějakou češtinu mám, takže se mi to někomu jde přepisovat, tak dám ano všem. Mám to tam. Můžu zavřít, otevřu si nyní tento počítač, disk, kde mám nainstalovaný Fallout 4, program Files 86, Steam apps, common, Fallout 4, data. Sem jsme to nainstalovali a nyní si najdeme ten soubor INI. Fallout 4 Custom. A tady vidíte nastavení konfigurace. Je to přímo nastavení.
Když na tom necháme chvilku stát myš, tak nám to tentokrát neukáže nic, ale my si klikneme pravým tlačítkem, dáme vlastnosti a vidíme, že to je nastavení konfigurace INI. Takže to je soubor, který teď my musíme ještě uložit někam jinam. Můžu ho vyjmout, nebo ho můžu jenom okopírovat. Já dám okopírovat, to znamená kopírovat soubor. A skočím si do dokumentů. Dokumenty. My Games. Fallout 4. A tady dám vložit. Nahradit soubor cíly, ano. Že jsem ho tam měl od předchozí češtiny. A mám tady soubor Fallout 4 custom, nastavení konfigurace. Když se podíváme se pravým tlačítkem myši na vlastnosti, tak vidím, že to je INI. To znamená, že jsme nainstalovali přesně jak uvádí návod. Nainstalovali jsme do Fallout 4 data a k Fallout custom INI v dokumentech do mých her jsme vložili soubor nastavení konfigurace. Máme všecko. A zapneme si Fallout. Já ho budu zapínat jinak, když ho zapínáte vy, protože já ho mám namodovaný, tak ho musím zapojovat odinut, respektive zapínat. Ale nic to nemění na samotný funkci Falloutu. Podstata, aby nám fungoval ten překlad ve hře, je, že po zapnutí hry se nám dole musí objevit nápis čeština 1.2.1. Protože jsme instalovali češtinu 1.2.1. A druhá důležitá věc je nastavení. Nastavení, zobrazení. A tady máte dialogová kamera, dialogové titulky, obecné titulky. To všechno musíte mít zapnutý. Když nebudete mít obecné titulky zapnutý, tak se vám nebudou ty překlady zobrazovat. Ani dialogové titulky, když nebudete mít zapnutý, tak vy to, co si říkáte s těma ostatníma postavama ve hře, tak uslyšíte jenom text. Když dáte zapnout titulky, tak uvidíte v titulcích, co si říkáte. To znamená, že čeština nepřekládá hlas, ale překládá titulky. Když si nastavím, co potřebuju, tak dám zpět, ono se to samo uloží a můžu zadat pokračovat a potvrdit. V tuhle chvíli by to mělo naprosto všecko fungovat. Což si se ještě ověříme ve hře. Tady už vidíte, že mám v češtině titulky, přípravná střední škola, mám titulky a teď budu mluvit na kite, Ečko, vydat příkaz, je v češtině. What is it? A mám to všecko v češtině. Promluvit a vidíte titulky. Názor. Tak jo, zapomeneme na to. Vidíme, že čeština funguje, ale funguje jenom formou titulků. Podstatná věc, když si budete přehrávat nějaký druhý holopásek, tak já vám ukážu u holopásky, co musíte. Počkej, tady nemám žádnou holopásku. Mám tadyhle. Holopáska rytíře Astlinové. Já ji založím. A ona začne mluvit. A vy musíte vypnout náhled do piboje, aby se vám zobrazily titulky. Teď je vidíte. Takže při přihrávání holopásek vždycky zavřít piboje, aby se vám ty titulky zobrazily. S pitbojem se vám ty titulky nezobrazí. No, to je snad všecko. Snad jsem to aspoň trošku jasně vysvětlil. A užívejte si hru. Sdílejte, jak si to užíváte.
přeju krásný den.